Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. V tomto videu bych vám chtěl představit a společně se mrkneme na gravírovací a vyřezávací laser Longer Ray 5V s 10W laserovou hlavou. Než vlastně si ukážeme, jak ten laser pracuje vlastně v reálu, zkusíme si společně něco nastavit, nebo nastavit ten laser, zkusíme si něco vyříznout, zkusíme si něco vygravírovat. Já jsem měl možnost vlastně s tím laserem se seznámit, trošku jsem se s ním pohrál, zkoušel jsem vygravírovat nějaký fotky do dřeva, což mě docela bavilo, protože přes vlastně mobilní aplikaci, přes nastavení toho laseru si můžete nastavit vlastně jakoby kontrast nebo sytost té fotky. Na to se mrkneme za chviličku v další části videa. Pak jsem zkoušel, což bylo úplně pro mě super, vyříznout takový malinkatý mikropuclíky, protože podle výrobce vlastně ten laser zvládne vyříznout překližku do síly 3 mm. Pak jsem samozřejmě zkoušel vygravírovat něco do koženky jako takový. Každopádně pracovní plocha toho laseru, co vám to dokáže vlastně vygravírovat najednou vlastně na jeden zátah takzvaně, tak jen 40x40 cm. Jinak ten laser vám vlastně přijde rozebraný. Je to jakoby taková stavebnice, součástí dokonce toho laseru je i paměťová karta, redukce, vlastně USB paměťová karta. Když si chcete něco, vlastně nějaký soubor stáhnout z počítače na paměťovku, a to se mrkneme, protože připojení toho laseru, pokud máte pomocí Wi-Fi, přes mobilní aplikaci, přes počítač, pak klasicky kabelem a nebo přes paměťovou kartu. A ta stavebnice vlastně je docela super, že sestavení toho laseru je takový docela jednoduchý, intuitivní, co se mi hrozně líbilo, tak například spojovací materiál, veškerý spojovací materiál, co tam je, tak je zvlášť napytlíčkovaný a v každém pytlíčku vlastně máte popsaný podle návodu jednotlivý kroky, co kam patří, takže i to sestavení, samotné sestavení toho laseru je poměrně jednoduchý. Já si myslím, že ten laser můžeme zapnout a můžeme vlastně něco spolu vyzkoušet. Tak, přátelé, teď ho vyzkoušíme. Zapneme laser, dotykový displej. Součástí vlastně jsou i ochranné brýle, což je opravdu důležitý. Tak, laser nám naběhnul. A já tam mám teď vloženou paměťovou kartu. Na té paměťovce byly nahrané tři soubory. Zkusíme si vlastně něco na ukázku vygravírovat. Jinak tady, jo, tady je vlastně jedna fotka, kterou jsem zkoušel do dřeva. Tam jde o to, jo, vlastně na tom laseru se nastavují dva takové nejdůležitější parametry. A ten první parametr je doba, nebo respektive rychlost posunutý hlavy. Kdy ten paprsek, samozřejmě čím je to pomalejší ten posuv, tak tím ten paprsek je jakoby intenzivnější na ten materiál. A pak samozřejmě výkon toho laseru jako takovej. Čím výkonnější, tak potom samozřejmě ty tenčí materiály už to prořezává. Mně osobně to přijde opravdu roztomilý, ale jde o to se to jakoby spíš s tím laserem naučit to nastavení jako takový, jo. Já jsem to prostě dělal metodou pokus omyl. Tak, ten laser vlastně nemá funkci automatického ostření, takže to má takovýhle váleček distanční, který vlastně si vložíte pod tu laserovou hlavu. Povolíte si vlastně tyhle ty dva dorazové šrouby a ta laserová hlava vám vlastně sjede dolů a zaaretuje se to vlastně o ten váleček jako takovej. Tak gravírování vlastně něčeho, čehokoliv z mobilní aplikace. Takže se musíme připojit.
Tak, máme připojenou. Takže se vrátíme zpátky. A napíšeme si sem nějaký text. Jo, jakýkoliv, je to jedno. Napíšeme třeba dobrý den. Šup, blbě se mi to natáčí, za to se omlouvám. Tak, takovýhle text si budeme chtít vygravírovat. Samozřejmě si tam můžeme vložit fotku. Můžeme cokoliv a na ukázku dáme jenom text. Dáme pokračovat. Kontrast, jas, takhle to necháme. Tohleto nastavení, co je, já si myslím, že je za mě v pořádku, za mě dobrý. Vidíme tady reálnou velikost, necelý 4 cm na 8 mm, což taky necháme. Výkon laseru zhruba vlastně na polovině. Rychlost laseru nebo posunutý hlavy taky bych nechal. Zkusíme a jdeme gravírovat. Tak. Tohle to odklikneme. Vidíme vlastně tady dokonce i procenta. Jinak samozřejmě, jak jsem říkal, ono to jde připojit kabelem vlastně přes počítač přímo, ale já jsem zkoušel tu mobilní aplikaci, docela mi to vyhovuje, protože připojíte se vlastně na Wi-Fi a můžete si tam poslat jakýkoliv obrázek do toho laseru, můžete si tam poslat jakýkoliv text a dokonce tam jdou i ty obrázky jako takový upravová. Až nám to doběhne, tak já zkusím schválit na ukázku dát menší jakoby výkon toho laseru, aby jsme viděli, jak to bude vypadat. Životnost té laserové hlavy by měla být podle výrobce 20 000 hodin. Jestli se tomu dá věřit, nevím, těžko říct. Tak, máme vlastně hotovo. Odklikneme, že to máme v pořádku. Tak, jak to vypadá? No, je to hodně sytý. A ten text je takový hodně vypálený, hodně opálený, tak já schválně to udělám ještě jednou a nastavíme míň. Tak, bude možnost nějakého porovnání, že výkon laseru jsem dal na 200 a uvidíme. Jo, to už vypadá opravdu, opravdu schůdně. Jo, spodek, výkon laseru nějakých 500, to nad tím, výkon laseru 200, což je akorát. Tam jde ono opravdu si s tím nastavením vyhrát, vyzkoušet si to na určitých vlastně materiálech. Jinak já jsem tady zkoušel jsem vlastně něco si vygravírovat, to je obyčejný víčko od zavařovací sklenice. Ten výkon toho laseru byl nastavený na maximum a ono to samozřejmě jakoby nepropálí, jo, nevyřízne, nefunguje to na tomhletom jako plotr, ale takhle když se zadíváte, tak ono je vidět, jo, že to je částečně vlastně z té druhé strany jakoby mělo tendenci se to tam nějak orazit, jo, nebo jak to říct, a to je zhruba maximum, tak zaostřit se, co ten laser vlastně dokáže do plechu jako takovýho. Přátelé, jak jste to viděli, taková menší ukázka toho laseru. Je to taková hračka, no. Je to taková hračka pro velký kluky, jak se říká. Já doufám, že se vám to video líbilo, neberte to jako tutoriál, bylo to jenom fakt takový předvedení, taková ukázka. Děkuji za pozornost, co víc si přát, jste skvělý publikum. Mějte se moc hezky, uvidíme se příště u motorkového videa. Mějte se hezky, přátelé, díky a ahoj.